Ahoj. Ahoj. Hej, co blbnete? P***o, já jsem si roztrhl kopačku. Ukaž to. No a... Mrkni na mé statistiky na Instagramu Fortuna Ligy. Ty jsi k***a, ty jsem to řekl. Kamo, hlavně, ať si nedáme třeba čelama, nebo tady ty. Vítám vás u čtvrtého dílu. Čau, já jsem Michal Sáček. Já jsem Honza Fortelný. A společně se zkusíme. Společně zkusíme. Ahoj, já jsem Michal Sáček. Ahoj, já jsem Honza Fortelný. A společně se zkusíme. A dost. Poslední a když ty. Ty to děláš na schvál. Ahoj, já jsem Michal Sáček. Ahoj, já jsem Honza Fortelný. A společně zkusíme napodobit Hložana a jeho gold derby. Znovu, ještě jednou. Já skoro. A to bylo to dobrý. Ale proč jsem si říkal, proč mlčíš? Jsem chtěl klepnout. Ahoj, já jsem Michal Sáček. Ahoj, já jsem Honza Fortelný. A společně zkusíme napodobit gol Hložana z derby. Ještě jednou. Ahoj, jmenuji se Michal Černák. Zapomněl jsem to ještě jednou, prosím. A o víkendu se mi dařilo, tak jsem zapomněl pivě na město. Ty p***o! Hasky. Yes, I'm TikToker. Čau, my jsme fotbalisti ze Zlína a pokusíme se napodobit gol Žána Davida Bogela proti Příbrami. Kinematografie. Aspirující na Oscara. Ahoj, sledujte následující ligové kolo. Čau, já jsem David Čimek a společně tady s obráncem. Co děláš? Ty bys to řekl, že? Kamo, hned. Já ti chytnu toto. Mluv hlavně. Už mluv. Pane Spielberg, mě to nesvítí. Počkej, teď jsem mimo. Jak jsem to začal minule? V čem budu úspěšnej, nebo neúspěšnej, úspěšnost, ne, to je špatně. A máš to vypočítaný, Adri? Ne, vůbec. Ne? Jo. Ne, musí, jo? Kámo, ne. Musí jít normálně jak člověk. Máš gymnázium, vystudovaný, kámo, neděli ostudu. Já se si má čau, dostat. Já jsem Tomáš. Pavel, ale. No, o dílku nejde, je to jen pár centimetrů a ty body se nasčítají až v tabulce, v sezóně, teď je to jenom hra. Přesně, jak říkáš, Gálo. A mě štěstí ve hře, štěstí v lásce. Ano. A my se milujeme tady. Tak přijď. Učíme se, čau, mějte se. A přijďte do Olomouce, máme stají hezky.